Ahoj, vítám vás u svého prvního poštovního videa. A začínáme poštou ze shopu. Cody Schneider, SP Game News 2016, All Star Skills, limitovaná do 99. Marty Brother, Pacific Paramount 97 Ice Blue verze. Řadovka Kogel Schneidera z UD Czech 2016. Black Diamond Ruby verze, limitovaná do 100 kousků, Black Diamond 2010. Victor Fast Select Auto Jersey Prism verze, limitovaná do 99. Další Broďas Crown Royal 2013 Prime Jersey, limitovaná do 25. A Corey Schneider SP Authentic Auto Patch, limitovaný do 50. Krásný tříbarevný patch. Parádní karty tady to. Pak tady mám ještě karty z Group Breaku. Je to z druhý Group Breaku, na který jsem kapku zapomněl, že tam karty mám. Takže mě dorazily až teď. V tom Group Breaku jsem měl teda Anaheim. Vyjeli se boxy OPC Platinum 2015 Top Chrome nebo OPC Chrome, myslím, že 2000 tak 99 2000, teda ročník. A tady je Frederick Olauson, Ruslan Salej, Marty McInnes, opět Ruslan Salej. Dál se otvíraly Pacifiky 97, Stephen Chin, Polkadia, Darren Van Impe, Temu Selene, Joe Sacco, Warren Richel, zase Kagia, Brian Bellows, Sean Pronger, Guy Hebert, opět Guy Hebert, Kevin Todd a tady jedna paralelka Cooper verze Guy Heberta. A pak tam byly UD 2016, Hampus Lindholm, Jonathan Bernier, Tobi Perry, Anthony Vermet, Sami Vatanen a upíší update Rocky Jakob Larsson. Je to red verze. A nejlepší karta v tom grubolíku pro mě byla boxu Panini Playbook 2013. Box jsou tři karty a já jsem tam měl tady toho Hampus Lindholma. Takový tak krásný buket, limitovaný do 199. Tak a pak tady mám nějakou poštu z eBay, z výměn a z různých koutů. Někde pošta teda jenom pro mě, jsou tam nějaký karty i pro ostatní lidi. Devan Dubnik, Artifact, red verze. Will Crawford, ta samá karta. Devan Dubnik, Artifact, tentokrát verze Black, limitovaná do 5 kousků.
bohužel nepodepsaná. Některé karty bývají podepsané, některé ne. Tomáš Hertl, velký antologie 2013. Jdeme to mají do 249. Patrik Eliáš, Ultimate Signatures, myslím, že 2006. Jo, 2006. Opět Patrik Eliáš, Artifact 2005. Double Jersey, limitovaná do 25. Další Elda je Piece of History 2016 z UDček. Premium Patches z Ultimatek, limitovaná do 25. S kapitánským C-čkem na divizu. Poslední Elda je z letošních ultimátek. Je to ta nejlepší karta, co tam má. Trojkovej tak, Keystone Fabric. Limitovaný do 3. Pak tady mám dvě kapky s Jardou Jágrem. První kuá jersey, limitovaná do 25. Jágr, Iginla, Hossa a Thornton. A druhá je Success Jersey Florida Panthers, limitovaná do 15 kousků. Longo, Bukestad, Barkov, Ekblad, Huberdo a Jager, takže asi to nejlepší z Floridy momentálně, už teda bez Jagera. Pak UD 2015, UD Midnight, limitovaná do 25, Corey Snyder. Když Schneider opíší Platinum Trex, myslím, že se jmenuje tato verze. Ice Blue Trex. Bez limitu. Když Schneider Highglosska, limitovaná na 10. Strašně blbě se tyhle karty schání. Jsem rád, že mám a mám už všech 7 karet z tohoto ročníku teda. Jedna podpisovka Joseho Teodora, Notable Numbers z UD 2005. Patch Antihoniemiho, limitovaný do 18 kousků, Fleer Showcase 2014. Patch je naprosto úžasný. Pak dvakrát Craig Anderson, Panini Certified 2010, Fabric of the Game. Tahle karta je limitovaná do 25. A pak tady mám ještě kapku lepší verzi. S nádhernýma pečema. Limitovaná do 10 kousků. Jean-Sebastien Giguère, Artifact 2012, Auto Jersey, limitovaná do 12. Další Giguère, Honorable Numbers 2006, Serie de Cup. Tak ještě jedna podpisovka ze Serie de Cup. Limitovaná do 50, Stanley Cup Signatures. Ročník 2010. Jonathan Bernier, UD 2016, exkluzivka limitovaná do 100 kousků. Corey Schneider z letošních ultimátek, zatím jediná karta, kterou mám. Protože v checklistech má docela dost, tak jsem jich moc ještě neviděl. A je to paralelní verze
Základní karty limitovaná do 10 kousků. Ale to blbě vidět ten limit, ale je tam. Pak Demon Dubník. Bude 2015, bude Midnight. Limitovaný do 25. Sergej Bobrovský, Masked Marvels. Dual Patch. Limitovaný do 25 kousků. Ještě v Dresu Philadelphia. Bobby Ryan, Social Signatures, Panini Elite. Bobby Ryan, Frozen Artifact, Patch, Jersey. Limitovaný do 35. Corey Perry, Panini Certified 2010. Gold Prime verze, limitovaná do 25. Panini Dominion, Bobby Ryan opět. Krásný kus peče. Limitovaný do 10. Poslední Bobby Ryan Artifact 2010, myslím. Dual patch, jmenovaný do 15 kousků. Ano, 2010. Pak jedna z mých nejoblíbenějších sérií, série Black Diamond, ještě klasický starý Black Diamond. Než z toho udělali ty high-end karty. Emerald verze limitovaná na 10 Ray Emery, podepsaná. Stejně jako u artefaktek, tak nějaký Emerald verze jsou podepsané a některý ne. Takže tady Pekary ne, který bohužel podepsaný není. Tak je to ročník 2013, obě karty. Pak jeden Victor Fast z National Treasures. Limitovaný do 5 kousků. Pak tu mám pár karet Show Me Some Glove z UD Contours 2015. Jsou to 20-kový verze. Takže ne jersey, ale patch. Ivan Dubnik. Jonathan Bernier. Pekarine. Ryan Miller. Mike Smith. Henrik Lundqvist. Zatím ta nejdražší karta z téhle série. Carey Price. No, to nejlepší nakonec. Mark Tybrodias. Tops Premier 94. Special Effect verze. Už mi chybí jenom dvě karty. Těch Special Effect verze Tops. Takže jsem strašně rád za tuhle kartu. Pak jedna karta ze zahraničního groupbreaku. Panini Rocky Anthology 2012. Celým caseu byla jenom jedna karta pro Devils, a to tato 25-ková verze Lords of the NHL. Ale tato jedna karta mi stačila z celého toho breaku. Pak jeden Supreme Patch z SP Gaming 2015, limitovaný do 15. Krásný kus peče.
podpisovka a triple memo z National Treasures. A nejlepší karta nakonec je The Cup 2008 Honorable Numbers. Limitovaná do 30. Hard sign podpis. Pecková karta. Z peckový série. Tak díky za shlídnutí a zase někdy příště. Čau a všem hodně zdarů s kartama.